Ela puxará logo as abraçadas para fazer o meu marco. Estou cansado já, Isla. Já, já cansado. A ponto de uma coisa que ela já não deu hoje de choque. Uma torcida estourante. Ah, pronto. Pronto, sim, essa foi... E a mamãe rodinou. E a mamãe entrou a atropelar os cabelos bravos. Bam! Čau, tohle tady je Marek a vítejte u mého sebe a logu. Oh, u mé prdel! Oh, oh. Chcete něco nalepit? Máme pro vás řešení. Pryt! Lepí vždy a všude. Si já jsem. A sakra. Proč to sakra někde nejde? Je tady i Méďa. Méďo, bojím si tebe! A je tady. Méďa, máma, ženy, už se nechcete táhat zbytečným speny a zlídnu těžkým nákupem Persil. Mám pro vás jedno malé řešení. Persil Duo Cups. Vejděte se kam chcete. Kapsa, rukáv, nebo jsem. Je to jen na vás, kam ho dáte. Víte, co nosíte za oblečení? Zkuste hádat, co mám pod tímto županem. Další župan. A víte, co mám pod tímto županem? Tričko. A víte, co mám pod tričkem? To radši nechtějte vidět. Mám pro vás hádanku. Uháněte, kde jsem. Kdo uhádl, napište do komentářů, dejte like a dostanete bonbon. Hašlerky. A nyní žavé zprávy. Jedna malá holčička smetá Andrea spadne do studny a hádejte, kdo ji zachránil. Hasiči, no byl jiný asi. Použil velké lano, vzal jí a bylo zachráněno. Bohužel, už jsme u konce 7. vlogu. Zanechejte like, dislike, anebo napište něco do komentáře. Nezapomeňte na šerku. Tak se s vámi loučí Marek a Média. What's up?